Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Válka pokračuje. Nedostal jsem žádné tipy od vás na tady vypořádání se s Leafy, s problémem na Leafy, takže to zřejmě necháme asi tak, jak to je. Uvidíme případně, co s tím budeme moc dělat. My máme příliš mnoho frakcí už. Příliš mnoho frakcí. Proč tahle se najednou... Co míru milovný, to je jasný, proč nechtějí být. Proč mají mínus a proč my máme mínus 49, 41. A potřebujeme vyléčit. Opravit. Zvláštní, že... se neopravujou. No nevadí, my musíme vyrazit okamžitě na Fihir. Možná je to zase způsobeno tím, že vás vracím, protože vy tady budete v rámci dalších lodí vytvoříte menší flotilku, zautočíte na Duvix, to mě začíná trošku štvát tady. Já mám hodně influence, nemá nějaký sektor, nějaký prachy. Vilkam sektor má něco, málo. Bychom si mohli vzít. Vlastně, dík. Tak, to znamená, jdeme... co jdeme? Jo, my jsme v mínusu určitě kvůli... Ne, kvůli tomuhle ne, to jsem vyrovnal. Možná kvůli tomuhle. Jo, možná kvůli kapacity. Shite. Ono se to dá ale zvednout o přesně 4, myslím, že jo. Nějakou zaprděnou stanici na světu. Tady už to máme, sakryš. Trimora. A tam bych potřeboval nějaký jiný moduly. Suter. Suter bude docela v bezpečí teďka, jo, jenže tam mám tohle z toho. To můžeme odstranit, teďka to nebudeme potřebovat a dáme tam Anchorage. Tak. Dobrá. A pojďme se projít planety, protože potřebujeme zvednout produkce. Ne, asi úplně jídla. Jídla máme více než dost. Možná bychom tady mohli nahradit, ne? Místo jídla bychom mohli dát něco jiného. Třeba... replace with something, s čím bychom to mohli replacenout. Power shield generator třeba, to je drahý jako prase. Military Academy, Army build speed 50%. No, zrovna tohle co mít v Army, nebo v tom, úplně v systému, který je tak daleko. Nevím. Možná genovou kliniku, ale ta zase zvedá pop speed. Hele, necháme to tady zatím být takhle, jak to je. Ono je docela fajn zase na druhou stranu, že ty populace se nám stěhujou, třeba odsaď, můžou se přestěhovat a vznikají nám tady nový rychle. Zde budeme potřebovat určitě tohle.
Zde budeme potřebovat... Ty laborky necháme asi na později. Respektive... Tady to dáme. Jídlo plus 4. OK. Tady by to možná chtěl postavit něco jiného, k tomu se zase někdy vrátíme určitě. Nabíhám mu laborku. Zde. Alien Zoo. Nice. A Leafy. Leafy, oh Leafy. Ohle. Ta budova hlavní. Tak, jsme utratili všechno, co jsme měli. Nádhera. A měli bychom ještě construction shipy začít s nima něco dělat. Tady ta flotila by měla bojovat s tímhle. Naše... Nevím, ale každopádně tohle musíme začít zabírat, tyhle systémy, ty vnitřní, aby nám tady nevznikali piráti zase už. To už by bylo docela blbé. Tak, Fihir. Výborně. Zautočte na tohle, palte. Nice. Jdeme dál, hordy mé. Ale třetí flotila jde sem, tak. Proč tahle stanice mě nemohla opravit ty lodě? Ví to někdo? A nevyšel nějaký patch? Asi nevyšel, co? Který by opravoval... Fuck. Ne, stále to stýpatáci, to jsou... Shit, tady tohle budu muset zabrat. Okej. Tady jsou nějací nezaměstnaní, no to jsou nezaměstnaní. Ale to jsou naši nezaměstnaní. Tak. Staví novou flotilu, ale ta jeho se mu ještě nevrátila, takže to musíme využít. V současnosti, jak jsme na tom s výzkumem, něco bude končit, určitě tyhle dvě věci budou brzo končit. Co dál zde? Jo, s Atfankanem vypršela obchodní dohoda. To bylo tady, OK. To bylo zde, OK. Výborně, vědec nám postoupil. Tady je Cheng, admirál a admirálka Javahir. Tak, naše flotila by se mohla, pozemní jednotky by se mohly přesunout sem. Tak, a zde bychom mohli vyrobit, nemohli, nemáme prachy. OK. Máme minerály. Staví jak divej, hele, flotila se mu vrátila. Stihli to dřív, než jsem předpokládal, teda. Co s váma? Co s tou populací?
Oni mají happiness, mají minus 40, protože byli teďka dobití, takže to je něco, co se může změnit, asi předpokládám. Member of the Defensive Readiness Committee Faction. Defensive Readiness... Ne. To je tohle z toho. Oni se přidali... k naší frakci. What the hell? Jsou prostě nějaký... hippizáci tohle asi, nebo já nevím. Fritz Brill, no. Ty kamaráde, pro tebe jsem měl velký plány, ty jsi mě takhle zklamal. Ta vědecká loď je na cestě, dobrý. Peníze nemáme, máme strašně malý příjem minerálu a minus. Building upkeep, ship upkeep, station upkeep, starbase upkeep, army upkeep. Sildarian Freeholders, co tady dělají? Jsou odsaď. Tam se mi jako moc za nima jezdit nechce, hele. Ale oni jenom proto. Oni jenom projíždějí. Mají flotildy, ty vole. Je hrozný. Oj, je hrozný. Tak. Je malá planetka, ale... Tady bychom mohli udělat základnu. Sice tady to kazí engineering, ale... Furt je to minerály, jídlo. The inability of some local spiritual leaders of to even begin to calm the rampant unrest on the colony has led to the populace taking a more rational view of the material around they inhabit. Unrest modifier added, giving the following effects: material ethics, attraction. Co? Jsem úplně nepobral. Materialist ethics attraction 100%. Okay. Unrest je tady velký, my to musíme... Unhappy Pops plus 200. Effects. Pop production reduction minus 50%. Purge pop resource output 100%. My vyhlásíme staný právo, hele. Jsem úplně zapomněl, že to tady je. Vyhlásíme staný právo. OK. Máš. Nemáš. Jeď sem. Rozkazy. Pak můžeš... sem. A to je ten náš, co postupuje trojkovej, Pierre Gérard. Já nemám asi žádného jiného silnějšího, kde jsou vědci. Philippe Legal, Pierre Gérard, a tady nic není, OK. To je bude zajímavější bitva, ale musíme to zničit dřív, než on se tam dostane s flotilou. On stejně nemá s tou flotilou příliš mnoho šancí. Tady tedy destroyer.
Potřebuji začít nějakým způsobem kompenzovat ten neskutečný, to neskutečný krvácení v rámci energy kreditů. Mohli bychom teoreticky... zadat sektorům, ať jdou čistě na energy kredity. Ale můžou jít čistě na minerály? Tohle je balanc, tohle je na jídlo, tohle je na minerály. Okay. Můžeme jim zadat čistě, aby šli na energy kredity, ale to asi úplně není teďka potřeba, si myslím. Uqualon má strašně nízký příjem energy. Přitom tady má obrovský kvanta, má tady Betarian. Tohle je taky nesmysl, že my to nemůžeme, to už jsme řešili, a jedno. To už jsme řešili a dáme to takhle. Takhle to uděláme. Tak. Ulala. Super. To bylo rychlý. Bys mohl jet objevovat zde třeba. Když už jsi tady. Jasné. Budeme bombardovat tu jejich planetu. On se přesouvá za náma. Čututu. Ale tomu bude prdplatný, protože má 3700. Staví teda jako život. Vanquishing bouquet, flourishing bouquet, má podle kytek. Jako bukety. Tak, vybombardujeme tu jejich planetu. Můžeme komunikovat. Můžeme jim poslat ještě urážku. Ale, výzkum. Nám se zvedl ten... Tenhle systém nějakých jako válčení a tohle mi tady vždycky přišlo taky zbytečně do začátku komplikovaný. Vyčerpání 78%. Oni mají 100, už máme 85. Obrana jde do háje. Počkáme, až on tam přesune svoji flotilu, jestli přesune vůbec. No, budeme sem. Výzkum. Paráda, to se nám přesně hodí. Tak, core systems. To bychom potřebovali asi. Rychlost populace, nevím. Energy storage capacity. To rozhodně nepotřebujeme, bohužel. Defense Army Health Fortress. Fleet Command Unit. To taky tak nějak asi úplně nepotřebujeme. My si dáme teda core systems teďka v tomhle případě a za chvilku budeme mít Advanced Railgun. Upgrademe konečně flotilu po dlouhé době. Přesně, právě teď. A nový výzkum Afterburners nový. To by se taky hodilo. Což je dělá tohle z toho, je explosive plus 15 building speed. Hey. Tady jsou furt tyhle z ty levný. Hele, ale můžeme... Flak batery. To můžeme nahradit to, co máme, ne? Nebo ne?
Ale to můžeme vyskoumat kdykoliv. Dokoumáme tyhle rychlovky, když máme teďka, máme zkušenýho vědce, ne? Trojkovýho a má plus 5%, to je docela slušný. 598, tady to má nějakých 300, myslím, že něco. 300 jenom, necelých. Takže tam hoď ještě to. Takhle. A takhle. Na lífy už máme 100, už máme, kde to je, tady to je, stane právo. Tak. Tady ta populace se dělá strašně pomaličku. My bychom mohli teda zajistit zatím, ne, postavit populace naše vlastní. Tak. Jak to, že nám to kleslo minus 20 teďka? To bylo tím staným právem, nebo? Je to možný? Je možný, až jestli teda recently conquered přestane být věc tady na té planetě, až jim jako dojde, že nikdo je nepřijde zachránit a že jsou teda součástí naší republiky, tak by se mohli tvářit trošku spokojení snad. Natural beauty, happiness, migration, attraction, OK. Můžeme tím bombardováním zabít některé tyhle populace? Asi ne, co, že jo? Ok, pocit, že ne. Nebo nešlo to aspoň, co si pamatuju. Dřív. Barnarde. Jo, počkejte, máme flotilu, sakra, zpátky na slunce. Ne, běžte na Sirius, jenom na Sirius. Zbytečně daleko. Tady potřebujeme toho pětkovýho vědce, to víme. Tady máme tebe, to víme. Tady máme tebe, to taky víme. A ty pojď sem. A pojď sem. Tak, tady to musíš postavit. OK. 813, to by teoreticky mohlo stačit, výborně. Tak, kolik si dal dohromady flotilu? 4300. My zatím bombardujeme. Už bychom mohli povolat. Zde. OK, pojď sem. Ty tady. Wow. Tak, dobrá. My se tady jako pěkně roztahujeme. Nebudeme mít takhle flotily, které by nás mohly chránit. Zajímavý, že ty, že ten počítač prostě, my máme, co máme za obtížnost, nějakou normál nebo něco takového, že se jako nerozšiřuje sám moc. Nevím. Je zajímavý, tady to ukazuje 754 a tady to ukazovalo 800 něco. Je to proto, že oni dostávají bonus od nějaký toho? Asi jo, že jo. Dostávají nějaký bonus. To byl zásah, další zásah. Štíty jsou nám tady na prd, ještě že máme velký arbor. Ale teda trvá jim to, než něco udělají. Já to mám samej Tianjin. Tianjin má
Jo. A Highlander... A osam vydržej. Budně. Spitting the atom. Physics from the alien civilization Srakari colony have managed to split... Splitting, ne plivání atomu, ale rozdělení atomu. The discovery of nuclear fusion, the first nuclear weapons are inevitably being produced and nuclear power plants are coming on land. The Photocean civilization has entered the critical phase where they suddenly poses the means to destroy their own worth. The press of a button. OK, takže v podstatě ta civilizace vynalezla atomové zbraně a tudíž mají tu možnost se zničit pouhým stisknutím tlačítka. Podobně jako jsme měli my. Nebo máme stále my. Nebo ne jako my jako tady, ale my jako v reálu. Takže to bude asi zajímavé sledovat toto. Jo, akorát nevím, která je to ta civilizace, to je tohle, Srakari kolony, jo, to je ono. Výborně. To byla rychlovka, druhá rychlovka. Ne, ono to vlastně tam nebude už, škoda, jsem myslel, že mi to nabídne. Nebude to. Po co z těch věcí si chceme vzít? Armored... Opazeřovaná torpéda, kinetická baterie, to je na velký jenom, nebo co to je? Swarmer missiles. Improved strikecraft, že bychom si udělali jako v podstatě letadlový lodě, nebo něco na ten způsob. Dáme tohle teďka. Z toho mě nějak extrémně nic moc neláká. Ale znamená to, že budu muset upgradeovat flotily. Vy hoši, prosím vás, běžte sem, protože tam jste trošku víc na mužce. A 423 síla, oni mají 365. A ještě počkáme, hele, další výzkum. Ulala. Research speed 5%, ale za 16 000 to je drahý. Colony development speed, OK. Subspace sensors, zero point reactor, to je drahý. To nepotřebujeme, máme energie docela dost. Proton launchers a nový štíty, advanced shields. Jo, proč ne, nový štíty se hodí vždycky. Tak, máme bonus navíc. K tomu už. OK, výborně, výborně. Tak, tady je co? Tady je docela silná... Silná flotila u ty černé díry. Wow, hezký. Moc pěkný. Moc pěkně udělaný, ale tím pádem my se, co? My se stáhneme. Co je tohle z toho? Proč to není vyzkoumaný? What the hell? Tenhle ten vědec, kde je vědec? Tady je vědec. Tak, vědec a ještě se podíváme na ship designer, protože my můžeme... Ohle. A tohle, to je co vůbec tohle to za loď? Shamshir, to je ta, co byla auto, co dělal počítač automaticky. Všechno to, Jenega posílí, ale 1174. Nice.
Tak to by byly ty, to by byly korvety, destroyery. Tady není ani tohle. Šajt. Já ten Madrid stejně nevyrábím, takže ono to je asi úplně jedno, ale... Jen tak pro pořádek. Počkej. Milan. Jo, tady má plasma throwers, ty engine má, jo. Lasery, už jsem myslel, že to je stejný. Okay. Počkej, neměl Milan Madrid, ne, dobrý. V pohodě. Nice. Yes, please. A to už je všechno upgradenutý a křižníky. Je zajímavý, že ještě jsem nedostal nabídku na bitevní lodě. Možná ještě jsme daleko, co se výzkumu týče, nevím. Jak je to v tom peči pozměněný, tak těžko říct. Ne? Medium gamma laser. Wow. Počkej. My máme medium gamma lasery? Od kdy? Já jsem nějak prošvih. To jsem nějak nezaznamenal, tuto informaci. Prosím pěkně. Šajt. OK. Dobrá. Rakety máme furt tyhle, okej. Okay. Ještě, takže vlastně upgradeovaný Sirius, upgradeovaný Capricorn, upgradeovaný defenzní platformu. Hele, zkusíme ještě upgradeovat defenzní platformu. Víme, jak se to případně změní. Tak, no a musíme zase upgradeovat všechny destroyery, protože jsem zapomněl, nebo si nevšiml. Že máme tohle už. Madrid. Milan. Tianjin. Gamma lasery. To si říkám, že bychom měli... se možná vrátit. Upgradeovat a pak teprve zautočit, ale myslím, že ne, myslím, že to necháme být. Tak, a to by mělo být snad všechno. Výborně, to bylo úžasný. Takže, všechny flotily můžeme upgradeovat samozřejmě. To je úžasný, to bude drahý jako... kde je ta druhá? Tady. Jak je to drahý? 137, ale jo, to jde. Vy jste tady. My se taky upgradeujte, tak. My můžeme zabrat už další políčko, to je výborný. My zabereme pravděpodobně tohle políčko. Tak. A... Nice. Tady probíhá 311, my máme 423. Přistaňte, já musím vybudovat ještě silnější pozemní armádu, protože tahle není příliš silná. A bombardování okamžitě se zastaví, takže to je fajn. Jo, vidíte to, já jsem to upgradeoval, ale stále máme... přebytek, shit. Na... jak se jmenuje ta stanice, si ty nový nepamatuju. Co stanice? Planety potřebujeme asi.
Fujiao. Leafy. Budeme takový svině a budeme verbovat keptilům armády, aby bojovali se svýma. Ne, lidský armády. Tak. Teoreticky bychom to měli zvládnout. Vypadá to, že ano, aspoň podle papírových předpokladů. Sice zemře mnoho našich vojáků, ale to asi úplně je nám jedno. Brně. Takže OK. Jo, něco jsme pobili, vlastně nějaký populace, nějaký tady zůstali. Dobrá, no to je věc, se kterou si budeme muset poradit příště, na to už tady teďka není moc času. Takže to bude něco, on tady vůbec nemá to. Dismantle, jasně, shipyard. Ach jo. To bude něco, s čím si budeme muset poradit příště. Potřebuji opravit a upgradeovat flotily. Ano, příliš mnoho kolonizovaných systémů, to bude až za 23 měsíců. Sakryš. No, my můžeme při nejhorším Biham přidat pod správu. Případně můžeme teda přidat Sirius pod správu. Což je teda sakra dobrá planeta, což se mi nechce přidávat pod správu toho. To nějak vyřešíme asi všechno příště. Pro mě to bude za asi 10 minut, pro vás to bude 2 dny nejspíš. Ale jo, to je všechno pro dnešek. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.